Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle prvního videjka na tomhle channelu. Bude to informační videjko, takže určitě to nevypínejte, protože byste přišli o to, že byste se mohli dozvědět, co na tomhle channelu bude a naopak nebude. Nebo co byste si přáli a nepřáli, takže co na tomhletom channelu bude? Určitě tady budou nějaký let's playe, single player, mulťák s kámošema, takže to se máte určitě na co těšit. Pak dál budou tady různý tutoriály a tak, různé vychytávky, co by se vám mohly hodit. A naopak, co tady nebude, budou různý moderní hry, jako například World of Tanks, World of Warplanes, War Thunder, protože na to zkrátka nemám počítač. Tak doufám, že aspoň tohle, co budu natáčet, se vám bude líbit. A co dál? Kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak to není žádný problém. Dám vám do odkazu svůj TeamSpeak, takže můžete kdykoliv napsat, zavolat nebo cokoliv a můžeme si zahrát. Já s tím prostě nemám absolutně žádný problém, takže kdyby někdo chtěl, stačí napsat dolů pod video do komentářů a já jeho přání rád vyhovím. Kdybyste chtěli, můžu to i natáčet, že budete u mě ve videu. A co dál? Já se vrátím na Water Jump. Kdybyste se ptali, jsem na Romania Superstar serveru. Je to suprovej server, kde se dá dělat absolutně všechno. Od skákání padákem z nějaký dráhy až prostě po minigun soutěže. Fakt jako úplně všechno se tady najde. Můžete si tunit auta, cokoliv. Ale teď zpátky k mému channelu, protože jsem odbočil. Takže jak jsem říkal, kdybyste si chtěli zahrát, můžete, budu jedině rád. Jo, kdyby se vám na tomhle channelu něco líbilo, nebo naopak nelíbilo, což doufám, že toho tolik nebude, ale určitě tady budou věci, které se vám nelíbí, protože to je prostě přirozený a každému se něco nelíbí a naopak zase něco líbí, takže já budu jenom rád, když se vám budou věci líbit. Budu jenom rád, když se vám odsaď z mýho channelu budou ty věci líbit a pokud ne, tak i když dáte dislike, což mi nevadí, ale budu rád, když jich tam bude co nejméně. I když mi dáte dislike, tak prosím vás napište třeba do komentářů, dal jsem ti dislike, protože nevím, protože se mi nelíbí tvůj mikrofon. Jo, mám špatný mikrofon, já vím, bude novej brzo, takže už vás tím nebudu týrat dlouho. Protože máš třeba špatný nick ve hře, nebo protože jsi se mnou nezahrál, prostě cokoliv by se vám nelíbilo, nebo naopak líbilo, tak mi určitě napište, protože já nemůžu vědět všechno a nejsem dět vševěd, jak se tak říká. Tak a kdyby se vám něco líbilo, nebo byste měli nápad, jak něco zlepšit, nebo co bych mohl hrát, nebo naopak, co nechcete, abych hrál, tak to taky určitě napište, protože každá zkušenost se hodí. To vám potvrdí každý člověk, každý youtuber, každý normální člověk, prostě, který nenatáčí. A ještě na závěr tohohle videa bych chtěl říct, že i kdyby na YouTube na celém světě byl jenom jeden člověk, kterýmu se budou moje videa líbit, tak já to pro něj prostě točit budu. Protože mě to baví a když to bude bavit ještě někoho dalšího, tak budu jedině a jedině rád. Takže, jak říkám, i kdyby tady měl být jenom jeden jediný člověk, na který na ty videa bude koukat a který mu se budou líbit a bude mě v tom podporovat, tak já to prostě pro něj točit budu. Tak a teď doufám, že se nezabiju. Ne, dobrý. Takže to by bylo k tomuhle videu asi všechno. Děkuju, že jste se podívali. Jak říkám, bylo to takový informační video. Takže děkuju vám moc za všechno a snad se uvidíme u dalšího videjka. Takže čus!